V minulém díle jste vlastně viděli, jak Judok zabil Gangsterse. Jenže on pak šel trochu k němu blíž. Chtěl mu dát ještě headshota, prostě ho chtěl umět i rozstřílet, ale bohužel kousky ho střev se nějak dostali prostě do Judokova těla. A Nguyen Judok už není Vietnamec, ale teď už je infikovaný zombík. A dozvěděl se to Gangstersov pravý vietnamský. Bohužel neinfikovaný bratránek, který teď se chce pomstit za, že zabil toho Gangsterse. A odehrá se to tady v tom městě Heilong. Port. Užijte si tu druhou část Horror Story. Tak. Musím pomstit svého bratránka Gangsterse. A mě tady musí být tady v tom malém městečku Heilongport. Mě ho tady musím najít. Nevím ale kde je. A doufám, že ho zabiju. Ano a hlavně aby mě neinfikoval. Saka jino po mě střílí do háje. Saka baterka, tam ho někde poukne. Já si vedle. Musím to nějak proplížit. Vycípám. Sakra, musím přeběhnout. Jo, dobrý, já si mě nevšinu, doufám. Jo, ty svině! Jo. Chcípneš. Sakra, kudy mám jít? Nahoru, nebo? Jdu radši tady do jeskyně, no tady to nemá. Jsem tady prohlédl, aby tady nebyl nějaký jeho kámoš nebo něco. Nějaký schody nahoru, podívám se tady. Je tady nějaký výhled, můžu se tady podívat. Teď bychom mohli zabít možná, půjdem se na to okrát. A on tam už není. Kde je sakra? Nikde zmizel. Musím ho zabít, doufám, že se nikde nebude. Tady se podívám. No to není. Přebiju radši. A tady nějaký vchod. Nějaký rozbitý cihly. Vypadá to tady děsně. No. No se podívat, sakra, jaký výstřel. Do háje. Nevím, kde je vůbec, ale musím ho najít. Je tady je vidím. Sakra nahoře, do háje. Utíká se k tomu okýnku, musím ho dohnat. U toho okýnka asi bude. Musím ho dohnat, sakra. Možná mi tady někde po mě nevyskočí, abych ho nemohl, aby mě neinfikoval. Že tady odsaď střílel ten hajzl, jo? Sakra! Sakra, co to je? Hajzle. Teď tě rozstřílím jako mýho kámo. Hnusnej vůbec, co to sakra je? Teď už snad můžu jít domů, snad je ten... Tady to snad skončilo. Takže nakonec to dopadlo dobře. Gangstersův vietnamský příbuzný zabil Judoka. Teď už teda ve Vietnamu se zase uctívá zpátky Buddha a ne ten prašivej, infikovaný Judok. Zdá se, že teda to má dobrý konec. A další horror story se zase připravuje. Takže doufám, že jste ten příběh užili. Doufám, že se vám líbil. A uvidíme se asi u další části z tohoto hororové série.